Kolik pan Ruml tady pamatuje začátky občanského fóra. A chtěl jsem se zeptat, jak tenkrát se choval Miloš Zeman při zakládání a rozbíhání občanského fóra, to znamená v listopadu 89. My známe ten jeho článek, který vyšel v létě v tom technickém magazínu, který tenkrát nás všechny jako trochu natknul. Měli jsme ho vyvěšený třeba v Ústavu botanickém hned od začátku na chodbě, ale opravdu bych rád docela slyšel, jak to vypadalo s jeho přidružením se k občanskému fóru. Ale já myslím, že se tehdy jsme se všichni chovali k sobě prostě normálně, že on ještě netušil, že bude jednou předseda vlády. On by byl schopný vstoupit do kterékoliv strany, která měla perspektivu, že se stane prostě nějak víc početnou nebo s rozlišnými preferencemi, která tehdy se to takhle ještě nerozlišovalo. Byl předseda hospodářského výboru federálního shromáždění, choval se úplně normálně, ale můžu vám říct, jak se choval Karel. Karel přijel samozřejmě a teď my jsme se dostali do různých prostě pozic parašutování prostě s kotelem do ministerstev a na náměstkovský místa a různý. A on nás doslova do písmene učili s příborem. A on říkal, ty si nemůžeš přece vzít kalhoty bez opasku. To je nemožný prostě. Ty nemůžeš prostě si vzít tu košili, tyhle barvy tady k tomu. Jo, musíte se prostě naučit aspoň trošku oblíkat, tak aby jste nezbuzovali posměch. Že? Tak na Karla si pamatuju to, o čem tady někdo hovořil, myslím pan rektor, nebo někdo tady z mých předřečníků, jako učil ty lidi vlastně na hradě, jak zacházet s protokolem, jak přijímat velvyslance a tak dále. To skutečně byla jeho velká zásluha. Miloš Zeman se zpočátku podle mě choval úplně normálně. I když, a já teď jako nevím, jestli to mám tady říkat, tady už jsem to začal, tak to řeknu. Já jsem se setkal s jeho bývalou ženou, která v době, kdy byl předseda vlády, mě před ním varovala. A říkala, že to byl člověk, který už v 15 letech hovořil o tom, že jednou dostane Nobelovu cenu za ekonomii a že bude mít státní pohřeb. Dokážete si představit mladého člověka, 15letého, který toto říká své dívce, kterou má rád. Takové to kraviny, prostě neuvěřitelné. A že to byl vždycky člověk neuvěřitelně zahleděný jakoby do sebe a velmi egoistický. No. Takže to můžu jak Miloši Zemanovi říkat a říci, ale protože jsme si řekli, že nebudeme používat stejné prostředky jako on, tak jako bych to neřekl. Děkuji.